co? Hej, já jsem si prdl. No, říkal, že ti to můžu. Asi tom vůbec? Nevypouštět duchy. Jde to hoší? Tady je zákaz třetí jak volá. Já už nejedu vytáhnout. Ty pičo. Aby si pracka. Dělá kluci, hej. Ty se bojíš? Ne. Hej, jedeme na je to na 6 a jedeme tam na 7. Ale Ruben, umíte. Ne, ty tady jdeme tady vyvolávat. Bude se zlopuj. A já mám to jedno. Teď ti, kteří tu mají stav, tak ať jdou tím na světlo a my tu samé kutěme. A my si tady chci zůstat. Oj, musíme to hlava, bude ty znovu do dole, kuda. Jo, jedno pato jedno. Jo, úplně víš co. Kde jdete na světlo? To cení, ne? Zaro nemyslel. Já potřebuji svoji mysl. Jo, to bylo krásné, ale. Já vím. Já nemluvím o dělce, ale o sestře. Ano. Ano, amen. Amen.